ta Holub, rovnice řešená s radou. Část šestá. Konečně přišel Habersbyrský vzdělavatel SDP, ale nešel sám. Jeho čtyřčlená tělesná stráž se nedívala přívětivě. Děkuji vám, pane Propočíku, byl jste dobrý velitel. Ale tamhle ten, šuk ukázal na strážní strach, to je velká svině. Nacisté nemohli Pardusovi zapomenout, že před rokem, když povrchním Šefrnovi převzal na čas stanici, odhalil protistátní činnost Habersbirského Turnferreinu, postaral se o zatčení předáků spolku. Souty odsoudil a jmění turnerů propadlo konfiskaci. Podařilo se mu ještě odhalit činnost několika dalších nacistů, domovní prohlídky přinesly nejedno zajímavé překvapení. A ke všemu, od 1. srpna nastoupila na tamní poštu jako úřednice jeho 24-letá manželska. Prostě ho novci nenáviděli. Konečně se praporčík vymanil z nepříjemných přátelských stisků a s obavami sledoval, jak povstalci nenápadně obklopují strážmista. Poslyšte, pane Šuku, zařiďte okamžitě uvolnění pošty. Slíbil jste přece ve Falknově, že ručíte za pořádek. Tady se už nedá nic dělat, pane praporčíku, odpověděl Henleinovec pokrčením ramen. Tak jdeme na stanici. Jak si přejete, pane praporčíku? Šuk se svým doprovodem vykročil za oběma četníky. První akce Ordnera Plase. Habersbírský pošmistr Weiss odejel před několika dny na dovolenou. Ale sponě nebude honit, abych neodposlouchávala toho nafoukaného doktora Háfenrichtera, když volává hnědý dům ve Falkově, pomyslela si Růžena Pardusová. Tu osudnou noc měla službu. V zavřené poště za okeci, ojkynicemi a mřížemi se hlučení henlajnovců nebála. A i kdyby se něco stalo, je zde telefon a Honza by jí ji jistě pomohl. Ráno přišla kolegyně Marta Resková a listonoši. nedlouho se u přepážky objevil Martin Snoubenec. Němec z blízkého Dolního Richtova. Přišel s knížkou vybrat pár deseti korun, ale šlo mu o něco docela jiného. Marto, Buď opatrná, šeptal děvčeti přes, přes, přes překážku. Chtějí vás dopoledne přepadnout od ordneři. To bylo samozřejmě závažné varování. Tomu přece musím zabránit, pomyslela si růžena Pardusová. Pane de Sorte, obrátila se na listnoše, jděte na Četnickou stanici a řekněte vše praporčíku Koukolovi nebo mému muži. Listonož se však za chvíli vrátil s nepořízenou. Už mě nechtěli nikam pustit. Jejich kolem jako much, jako by se tady rojili. Mechanicky zapojovala kolíky. Telefon zvonil bez přestání. Přepojila se na hovor pivovar s Doupovem. O pivo ani o se ale rozhodně nejednalo. Habersberg žádal tamní Henleinovce o posilu. 300 mužů. Nečekala, co odpoví do doupovský Führer SDP. Šňura s kolíkem zajela zpět do přepojovače. Před poštou však již pobíhalo několik ordnerů a domáhalo se otevření spěšně zatarazených dveří. Obcházeli ze všech stran budovu a vstekle bouchali do oken. Nakonec jim otevřeli. Jako horda, vtrhli do kanceláře po deváté hodině herlajnovci s namířenými revolvery. Všichni Češi se museli postavit ke zdi. Nacisté se zmostili klíčů, z trezoru si přivlastnili služební pistole a střelivo a našli též obálku s mobilizačními pokyny. Orner Plas nerozhodně popotahoval za šňůry přepojovače, jehož zvonek neodbytně drčel. Tak k tomu sakra jdete! Rozkýkl se vztek na Pardusovou. Myslel si, že konečně volá doupov kvůli posile. Ružena Pardusová okamžitě vytušila výtečnou příležitost. Místo německé stanice propojila s Falknovem Četníky. Když Plas po chvilce poznal svůj omyl a vytrhl kolík, bylo již pozdě. Okresní velitel posilu neměl, ale slíbil, že pošle první, kterou od velitele praporu stráže obrany státu majora Helvína dostane do Habersbirku. Ordneři smíkli úřednici ze dveří služební. Učetní z pivovaru, Karel Gajrajsl, ji s několika ordnery vyvlekli k plotu. Tři nacisté hned nabili pistole a hrozili ji, že ji na místě zastřelí. Halt! zařval snad v poslední chvíli velitel dalšího loučku blížícího se k poště. Obchodníci Scherbaum a Deuscher s červenými ornerskými páskami na rukávech uniformem odvedli růženu Pardusovou k bytu na Četnické stanici. V chodbě budovy se již prodírala hustým zvukem ornerů postávajících před dveřmi. V zápěti potom, co se se svou matkou a několika měsíční dcerkou zabarikádovali v bytě, padl v místnosti stanice první výstřel. V obležení. Šugova osobní stráž se na cestě k Četnické stanici rozrostla o další hor. Zatímco šest nacistů vyjednávalo s praporčíkem Koukolem o vydání všech zbraní. Jakýkoliv odpor je zbytečný, přesvědčovali povstalci, Úřady v Chebu i ve Falkově a celém okolí jsou prý v rukách sudeten Deutsche Partei. Hitler a německá armáda již čeká na hranici. Ostatní zatím hlomozili na chodbě a předstanici. stanici. Ani již neskrývali gumové obušky, které si včera připravovali na dolech. Někteří nabíjeli pistol. Habersbriští četníci však nechtěli o kapitulaci, odzbrojení a slíbeném volném odchodu ani slyšet. Koukola s přípkem v pokoji četníků a pardu se skřepelou ve vedlejší místnosti tísnilo stále více ornerů. Oto plas, který z nich byl nejdrzejší, se vrhl v nesceženém okamžiku po pušce vysící, na věšá. V místnosti se okamžitě strhla prudká rvačka. Vystřel z vedlejší místnosti však překvapil útočníky i obránce. První se vzpamatoval Pardus. Sílej! vykřikl na křepelu. Strážmi se skutečně dvakrát, třikrát vypálil do chodby, v níž sílil řev postalců a ozývali se další výstřel. Když nabíjel další náboj, plas vytrhl z kapsy automatickou pistoli. Než však stačil zamířit a vypálit na čestníky, zabouřil místností výstřel Pardusovi puš. Plas zavrávolal a s dalším ornerem ještě stačili vyběhnout do sousední kuchyně. Kancelář, ubikace i chodba se vylídnily. Otevřenými dveřmi velitelovi kanceláře vyšel strážník Matěj Příbek. Krev mu stékala po tváři a prosakovala rukávem uniform. Jsem raněný. A praporčík vedle to dostal hůř. Když jsem zatarasoval domovní dveře a zvedl jsem v ruku k zástřečce, trafili mě. Ale také jsem mu to odvedl. Oslaven ztrátou krve, těžce dosedl na lů. Oba strážníci se vrhli do sousední kanceláře. Měl Velitel stanice Praporčík Koukol ležel na, podlavě, na podlaze u postele, skrvácející hlavu. Byl již Než se vrátili do druhé místnosti, zareli se do omítky budovy první střely. Rozbíjeli okna, dveře a co chvíli některá s význutím proletěla místností a zadala se do z rozzuření orneři se rozhodli obklíčit a dobít stanici za každou cenu. Odnesli první útok stejně těžce jako četníci. Orner, oto plas, zůstal ležet mrtev na stanici. Rudolfu Hamplovi, který střílel po přípkovi z ukradené koukolovy pušky, převazoval v sousedním Albertově hostinci doktor Hafenrichter prostřelená prsa. Zraněný příběh měl přece jenom dobrou mušku. Bude mluvit o štěstí, jestli to přežije, říkal lékař svým pomocníkům, odnášejícím popelavě šedého hampla k automobilu. Venku znovu zabouřila prudká přestřelka. Později se zjistilo, že budovu obklíčilo nejméně 150 ozbrojených ordnerů příslušníků FS. Horníci přinesli dokonce z dolů nálože trhat. Vykouříme ty české gázly, řvali potokny, ale němečtí sousedé z okolí stanice spustili povyk. Věděli, že dynamit může zničit i jejich domy. Místní hasiči dokonce vyjeli se stříkačkou a proudy vody zalili okna stanice. Přesná palba tří karabiny je však zrychle zahnala do okolních uliček. Mostalci odpovídali bezhlavou střelbou z oken, dveří, vykýřů i střech sousedního hostince i okolních domů. Přímo zautočit proti třem obráncům stanice po druhé se však neodváž. Po vypovězení počistu z místnosti stanice zjistil jsem kromě zavraždění praporčíka koukola, že i strážmistr příběh je těžce raněn a neschopen dalšího boje. I já jsem měl četná zranění od Střepin v obličej a na rukou. Počisté pak stříleli z okolních stavení do oken našich kasáre. Z oken stanice střílel jsem na každý cíl, který se mi objevil a nemohu udati, kolik počistů jsem zasáhl. Byl jsem odhodlán bránit stanici do posledního náboje, přestože po nějaké chvíli zůstal jsem k obraně sám. Zhlášení strážmistra Jana Parduse. Rukoj mi! <kly> halt! Hlas zazněl spíše výhružně než varov. Ružina Pardosová se nerozhodně zastavila. Kam také měla utéci? S jedenáctiměsíční měsíční v náručí. Viděla dva ordnery, kteří se k ní blížili. Mladého neznala. Starší byl Haversbyrský učitel. Tak ty si nám, tedy ty sevině chtěla utéci, vysmál se jí ironicky kantor Rešentále. To si smyslela, že si tě necháme ujít? První rána zasáhla ji i děcko. Chtěla uskočit, ale mladíky nastavil pažbu pušky. Zabonulo jí celé tělo. Zpátky! Pojď se podívat, co ten tvůj povedený četník natropil. <těk> Vraceli se zahradem ke stanici, ze které se jí podařilo před chvílí prchnout zadním oknem. Ze stanice i z okolních domů stále ještě zněla palba několika pušek a pistolí. Orneři byli růženu až k Albertovu hostinci. Spírali, urážili. Nakonec si vyvlekli před Dejšerů vstánek a za zastřelení. Přečetli tři body nenávisného ortelu. Proviněl se prý proti německému národu. Pak si to ale nakonec s rozsudkem rozmyslel. Pardusová bude přece jen dobrým rukojím. Jak sirén nedalekých dolů pronikal až do morku kosti. Z kostelní věže zvonili všechny zvony. Byla to důstojná kulisa, Habersbyrskému běsnění nacistů, kteří obklopili nenáviděnou budu. Za rohem vyhlédl jeden z No, pardus, slyšíš nás? Z oken stanice odpovědělo na drzou výzvu několik ran. Však ty dáš pokoj, buď se do pěti minut zdáte, a nebo bude tvá žena vyset. Tak si to rychle rozmysli. Až zítra, houkl z ukrytu strážmistr, Myslel, že jeho žena je dobře zabarikádovaná, zabarikádovaná v bytě nahoře na stanici. Za chvíli však obklíčená posádka strnula. Po třech minutách vyvedlo několik kornerů, z nichž surovostí vynikal Josef Kühler, provazy spoutanou růženu parmusu. V rukou drželi namířené pistole. Ne, nebylo poch. Stačí, aby jediného z nich četnici zasáhli a oni ji na místě zabijí. Hrůzný průvod, se před průčelím stanice zastal. Vzej nebo bude tvá žena zastřelena! Křepela s Pardusem, bezmocně sklonili namířené. V místnosti s nimi zůstalo jenom ticho. Prvního prolomil příběh. Příběh. Jeho šlevička v zakrváceném rukávě modrala a otéka. Já už to kuci nemůžu vydržet. Musím najít doktora. V Rávoravě došel k zabarikádovaným dveřím, kde byl před chvíli zraněn a odsunul za. Neviděl, ale spíše vytušili, jak se na strážmistra sesypali před dveřmi povstalci. Svázaného a vyčerpaného přípka okamžitě odvlekli od stanice. No jeho životě neměli zatím zájem. Křepela vyšel na chodbu a zamířil dozadu. Snažil se probít zřejmě zahradami. Nechtěl se dále bezmocně dívat na svázanou a zmučenou manželku svého kole. A tak zůstal Jan Pardus v obklíčené stanici sa. Nabil do karabiny nový zásobník. Stejně mu již mnoho nábojů nezbýval. Vyšel na chodbu. Byla volná. Když se však objevil s puškou v ruce v dokořán otevřených dveří, uvítali jej ze všech stran řev nacistů. Zej se, nebo ji zastřelíme! Zazněl znovu skřípavý hlas. Musí ji přece zachránit. Několik skoků a bude u ní. Z okolí padlo několik ran. Než doběhl ke svázané ženě, skočil za ním muž, který byl dosud přitisknut ke zdi. Mávnutím obušku srazil ze zadu stráž zemi. Několik těl se na něj sezit. Konečně dostali toho pravého. Vyrvali mu bušku. V podvědomí přestal počítat kopance a rány, které ho zasahovali do celého těla. S vypětím sil by skočil ze země. Pochopil, že jde o život. Teď jde skutečně o život. Stačil udělat několik skoků snažil se klíčkovat po polní cestě, aby ho nezasáhli střely. Orneři vyčerpaného stráveži mistra však rychle dohnali. A znovu se dostal do jejich mlína. Můj bratr je mrtev, ty sevině! vině. Zasypal kdo nadležící. Tupý úder mu roztočil před očima rudé kru. Druhá rána krumpáčem. Zbavila strážmista Pardů se vědom. Z jeho rozbité hlavy tekla do prachu vesnické cesty Boj ještě nekončí. Krátce popolední v trhí do opuštěných místností Hábersbírské četnické stanice. Zmocnili se zde čtyř karabin, dvojů dvou vojenských pušek, pistolí, šavry a střely. Rozházeli spisy, rozbili zařízení. Řádili zde jako zběsili. netušili ještě, že se blíží. Popul jedné odpoledne vyjel z falkovských četnických kasáren autokar s jedním družstvem druhé čety tamního četnického pohotovostního oddělení velel mu osobně poručík Beneš, kterému velitel falkovského praporu SOS vydal jasný rozkaz. Musíte háberzbirské zachránit silnice na Svatavu a ulice v Litrbaších byly lidu prázd jen v lese, před křižovatkou. Mizeli mezi stromy záhadné postavy, ale četníci neměli na pronásledování postalců čas. Nevšímali si ani několika náhodných výstřelů, kterými je nacisté vítali za prvními Habersberskými domky. Řidič jel plnou rychlostí ke stanici. Když před budovou zaskřípali brzdy autokaru, přivítala ho ze všech stran prudká palba. Bylo to nečekané překvapení. Na předním skle se před řidičem rozprskl obrovský pavouk. Střepinky skla dopadaly na pole, Když padly první výstřely četnických karabin, ukazovali rafie na věži kostela jednu hodinu odpoledne. Ružina Pardusová spatřila naposledy svého manžela, jak vychází s puškou ze dveří stanice. Možná, že ho vidím naposledy v životě. Buď on, nebo já, napadl. Pevně stažena provazy se nemohl ani hnout. Prudká rána do temene hlavy jí Kdo si jí ze zadu těl ukradenou šavlí? V posledním okamžiku se jí zdálo, že zaslechla houkačku četnického autoka. Snad nás přece jen zachrání. Nová rána jí však zbavila vědomí. Když jsem nabyla vědomí, vypovídala později růžena Pardusová, Spacila jsem před četnickou stanicí autobus. Snažila jsem se k němu přiblížit. Když jsem došla do jeho blízkosti, otevřela se dvířka a z nich vystupoval jeden četník. Byl patrně střelen. Skácel se na zem podle mě. Slyšela jsem, jak kolem mne svítí, sviští střel. Co se dále dělo, přesně nevím neboť jsem byla částečně mrákota a jen vím, že se neustále střílelo. Po delší době jsem byla naložena do senetního auta a dopravena do nemocnice ve Falku. Co se v těchto chvíli v Habersbirsku vlastně dělo? Mladí četníci, kteří ještě před několika měsíci nosili vojenské uniformy aktiváků i déle sloužících pod důstojníků, byli neustále nastřeleni povstalci. V prudké palbě se stáhli do blízké kůny odkud Henleinovcům odpovídali střelbu. Ale i pápa henlajnovců našla cíl. Četník na zkoušku Stanislav Roubal a četař Vladimír Černý v přestřelce z povstalci u autobusu padli. Vavřinec Hika byl lehce zraně. Po prvním pohotovostním oddílu přijel do Habersbírku zanedlouho druhý autokar s třinácti strážníky Karlovarské státní policie. Když jsme věli do obce, německé obyvatelstvo začalo na náš autokar střílet hlásil jeden z příslušníků druhé skupiny, policejní strážník Arnoš Sikor. <kly> Náš autokar byl dvakrát prostřelen, a to těsně nad hlavou řidiče strážníka Františka Mandy. Po druhé byla prostřelena zadní stěna autokaru. Raněn z naší česty, čety nebyl naštěstí nikdo. Strážník Manda sjel i hned za transformátor před četnickou stanicí, aby nás Němci nemohli ostřelovat. Povstalci po soustředěném útoku obou oddílů budovu stanice rychle opustili a zmizeli i z ostatních úkryt. Nejprudší přestřelka se strhla při dobývání Brojerova hostince. Na pronásledování poslanců však slabé asistenci chyběly síly. Musela čekat na další posilu a být neustále ve střelu, aby se ubránila, kdyby povstalci útok opakovali. Orneři po vesnici ještě stříleli ze zálohy ale po příjezdu vojenského obrněného automobilu bylo jedno ohnisko po druhém dobyt. Boj pomalu končil. o jeho úpornosti svědčí maličkost. Pohotovostní oddíl četníků celkem 89 transpušek a dvě z pistol. 27-letého strážmista Křepelu našli několik desítek kroků od stanice. Zastřeleného. Za hlavou rozbitou krumpa. Strážmistr Pardus se zachránil doslova slova zázrake. Když jsem se probral z bezvědomí, slyšel jsem v blízkosti silnice palbu z pušek. A poněvadž jsem v okolí žádné nebezpečí nespatřil, doplížil jsem se zpět na Četnickou stanici a ulehl na lůžko. V podvědomí jsem měl představu, <kly> že před Četnickou stanicí stojí dva autokary, střežené strádníkem státní policie. Na stanici nebyl nikdo, jen mrtvý velitel, praporčí koukol, který ležel u lůžka. Pak jsem přišel kroky. Byl to listonož suchý. Cítil jsem, že mě někam odnášejí, ale více jsem už nevnímal. Teprve druhý den jsem se probral s bezvědomí v nemocnici. Měl jsem na bolci procíknutý hákový kříž, bodnou ránu pod pravým okem, prolomenou loveční kost, zlomený prsteník na levé ruce, prostřelené pravé rameno, a na celém těle jsem neměl jediné místo, kde by nebyla modře. Vyprávěl Jan Pardus. Vzpomínky Arnošta Sikory doplňují obraz konce tohoto bodu. Jednoho četníka jsme našli těžce zraněného počkolně lavicí v prvním poschodí této stanice. Na náš zákrok byl tamním římskokatolickým farářem, Němcem oblečeným do civilních šatů a odvezen do Falknovské nemocnice. Neboť byla obava že by auto mohlo být německými ordnery přepadelo a četník by mohl být i za. Farář dostal příkaz, aby v případě přepadení řekl Němcům, že se jedná o německého příslušníka, kterého jsme postřelili a on ho veze do nemocnice. Jméno toho četníka si nepamatuji. Je však jisté, že to mohl být pouze strážmistr Pardus nebo příklad. Ale ani Henleinovci nevyšli z boje bez ztrát. Při první přestřelce zahynul Habersbilský Orner, úředník Otto Plas. Při přestřelce s pohotovostním oddílem padli Hostinský Aloj Médler, Topič František Gali, Horník Josef M. Těžce zranění byli stavební technik Adolf Hampl, truhlář Josef Frič a horník Otto Verne. Při vyšetřování, které četnictvo okamžitě zahájilo, se zjistilo, že těžce nebo lehce zraněných bylo v Habersbirku daleko více. Ale všem se podařilo po tajném ošetření zdejším lékařem, nacistou, doktorem Hafenrichterem, prchnout za blízké hranice do Německa. France a Alberta Wolferta i obchodníka Scherbauma, kteří obsluhovali stříkačku, a tři další hábrzbilské nacisty, se podařilo v noci zatknout. Druhá četa četnického pohotovostního oddílu je eskortovala do Falknova a odtud ke krajskému soudu do Cheb. Dva svědci, antifašisté Alfred Hartl a vedoucí sociálně demokratického konzumu v hábersbírku Ondřej Lorenz, všech šest usvědčili, že se zúčastnili povstání a napomáhali k vraždě. V těchto hodinách bylo již nad celým okresem vyhlášeno stané právo. Rozsudek by měl být naprosto jasný. Ve skutečnosti však chebský staný soud vůbec nezájil jednání. Opravdu. Ukřižování. Prozatím bylo citováno pouze vyprávění očitých svědků, kteří habersbyrské krve prožili a úřední dokumenty, ale nechme však promluvit pozorovatele zcela nestraného anglického novináře Sydney Morella, který po kapitulaci Československa napsal ve Velké Británii knihu I saw the crucifixion. Viděl jsem ukřižování. Novinář Morel prožíval hodiny povstání headlinovců na Karlovarsku. Když se dozvěděl, že co se v Habersbirku děje, marně se snažil dovolat se na tamní četnickou stanici. Večer 13. září 1938 proto sedl do svého vozu a vydal se na místo osobně. Konečně jsem zahlédl tmavé obrysy kostelní věže a hned potom obrněný vůl. Jeho modravý reflektor pronikal noční mlhou a oslepoval na. Spíše jsem cítil, nežli viděl, jak na nás míří kulomet. Prošel jsem raty. V síni na zemi byly tři krvavé lou. Moje kroky působily na cihlové podlaze hluk a nalevo se otevřely dveře. Vešel četník v šedé polní uniformě s automatickou pistolí. Usoudil jsem, že není právě radno, abych mluvil německy. A řekl jsem proto česky. Anglický žurnalista. A podával mu svůj pas. Pešivě si jej prohlédl, pak jej sklapl, zavřel za sebou pečlivě dveře a odvedl mě do prvního poschodí k svému venu. V lavicích seděli četníci, hlavy položeny na rukou, a spali. Jejich velitel si znovu prohlédl můj pas. Dobrá, řekl německy, pojďte se mnou. Znovu jsme sešli do přízemí a četnický důstojník otevřel dveře. Z nichž byl vyšel ten první Vstoupil jsem do místnosti a spatřil jsem na zemi čtyři mrtvoly. Tři z nich leželi nohama ke mně. Byli to četníci. Paže jednoho, kterému jistě nebylo více než 25 let, trčela do. Stuhl patrně dříve, než ho sem donesl. Byl střelen do pravého ucha a měl jednu část hlavy úplně rozbit. Byl tam hrozný nepořádek. V místnosti byly čtyři pryčiny a prostěradla jednoho lůžka. Byla pokřísněna krv. Všechna si okna byla vytlučena a podlaha byla plná střep. Před jedním oknem byly narovnány knihy a z spisů, patrně jako barikád. Vedle ležel stůl s ulomenou nohou. Židle v místnosti byly rozbity. Zdi budovy byly zjevně posety stopami střel. Bylo to asi strašné obležení. Straživství Jan Pardus, jeho manželka s matkou, dcerou a další zranění, kteří doplatili na povstání nacistické páté kolony v pohraničních oblastech, byli převezeni do Falknovské nemocnice. Poskytlím zde nejnutnější ošetření, ale jejich utrpení nekončilo. Ani jediný lékař, ani jediná sestra, nebyli Češi. Většina personálu stranila Hitlerovi a Henleinovi. A když se anglický žurnalista chtěl dozvědět o Habers krveprolití krve prolití pravdu, nechtěli ho k obětem nacistického teroru vůbec pustit. Když strážvíste Pardus opouštěl zborovou nemocnici dvě v Plzni, bylo jich vše rozhodno. Předsunuté jednotky stráže obrany státu jejich příslušníci ve dne v noci nasazovali na samé hranici životy, se museli stáhnout do kapit po kapitulaci hluboko do závod. Celou pohraniční oblast okupovali nacistické. Armáda bez boje opustila pohraniční opev. Byla to strašlivá porážka. Své nebezpečné postavení si Jan Pardus uvědomoval i na bohnanejské stanici u Pardubic, kam byl přemístěn. Když nacisté obsadili 15. března 1939 okleštěnou republiku a pošlapali smlouvu, kterou sami podepsali, čekal každý den zatčení. Naštěstí jej nepostihlo. Celé tři roky jej však pronásledovaly prodloužené ruce Habersbírských nacistů. 1. října 1942, když pracoval v kanceláři, zaschřipali před budovou brzdy Černého automu. Pro koho pak si asi zase přijeli, zamyslel se Jan. Dvojice úředníků gehamne, Gehajme štát policajt z Pardubic ho však nenechala domys. Sie sind Hans Pardus, geboren am 17. September? nevol also Sie mit uns. Musel z gestapáky nasednout do velikého černého vozu, který v celém kraji naháněl růz. Jan Pardus se obával, že se již domů nevrátí. Rozsudek vyhlášený předem. V osobním spise poručíka SNB Jana Parduse je založen zajímavý příběh. Mimořádný lidový soud v Chebu, jím počátkem ledna 1947, potvrzoval okolnosti Pardusova dvouletého vězení a souzení v Chebu. Mimořádný lidový soud potvrzuje, že ze spisu bývalého Sondergerichtu v Chebu 20, 205 43 a ze spisu státního zastupitelství číslo 61 lomeno 43 a z průběhu hlavního přelíčení dne 15. a 16. ledna 1947 konaného s bývalým vrchním zástupcem doktorem Černým zde zajištěním vyplývá, že Jan Pardus, vrchní strážmistr NSNB narozený 17. září 1908, byl pro své odhodlané a vlastenecké chování vůči ČSR s příkazem župního vedení NSDAP v Liberci dne 1. října 1942 gestapem zatčen, dopraven k Sondergerichtu v Chebu pro vraždu a pokus vraždy páchaných na Ornerech v roce 1938 v Habersbirku, okres Falknov nad Oří. Gaurecht Amtem v Liberci byla na něho podána žaloba pro trestní činy, jež byly stíhány smrtí. Již při zatčení byly jeho spisy označeny stranou NSDAP jako Mus Urteil, to je bezpodmínečně vykonání trestu smrti, tedy předem připravený rozsudek. A tato skutečnost, že jde o mus urtail, byla potvrzena i během líčení. Mus urtail byl význačen proto, že vrchní strážmistr Pardus byl dle Němců šovinista, pronásledoval Němce a vyvíjel politickou činnost proti nacionálně socialistické myšlence a straně NSDAP a SDP. Kterékoliv z těchto obvinění znamenalo podle nacistické jurisdikce trest smrti. Žalobce dokonce je na pardu se obvinil z vraždy praporčíka Koukola, velitele Hábersberské stanice. V obžalobě bylo uvedeno, že Koukol byl ochoten vydat předákům SDP zbraně a vzdáce ale Pardus tomu chtěl za každou cenu zabránit a proto ho zastřeli. Habersbilské nacisty touto verzí zbavoval viny za smrt velitele stanice a ještě nenáviděnému četníkovi přitíž. Doktor Janka bezostyšně instruoval svědky, jak mají při léčení, líčení vypovídat i to, co nebylo pravdivé. Blížilo se kruté finále. Hlavní přelíčení, kde měli vystoupit korunní svědci předseda NSDAP v Habersbírku Rudolf Hampl, ten týž Hampel, který si s průstřelem plic poležel 181 dní v nemocnici, další zraněný horník Werner a pak jakýsi Renz. Před senát Sondergerichtu přestoupil první svědek Hampel. Společně se sítkami kamarádů jsme vyrazili proti Četnické stanici. Bylo nás nejméně 150. Měli jsme pušky a pistole, a stále jsme to hnízdo ostřelovali. Ale četníci, zejména z vás jistě vyprovokovali k této obraně, že, pane světku? Četníci, tě si vůbec na nás netroufli. Všichni čtyři zalezli a byli rádi, že si párkrát vystřelili. Když vyšli ven, tak jim to kamarádi dali. Jen se jich zeptejte, jak byli zřízeni. Jen já měl smůlu. Prostřelili mi plíce. To stačí, pane světku. Předseda senátu se znechuceně ostočil k ostatním soudům. Máte na světka nějaký dotaz? Oba v muži v talárech jen zamítavě zavrčeli. Takhle jim ten idiot zv zvorá všechno připravené. Hampli, ostatní svědci, sami před nacistickým soudem prokázali, že Jan Pardus sedí na lavici obžalovaných naprosto ne. A o z Prahy? Ten se toho samozřejmě okamžitě chytil. To zase bude z Liberce ale nos. Proces nejenže nevypadá na provaz, ale dokonce na osvobození. A jak se předseda chebského zonder obával, tak se i stalo. Byl to jeden z ojedinělých případů, kdy se nacistické justici předem odsouzeného politického zločince nepodařilo odsoudit také do opět. Jan Pardus Trávil sice ještě další týdny v samovazbě chebského Sondergerichtu, ale nakonec jej v polovině února 1944 předali jeho trýznitelé do ochranné vazby pražského gestapa na Pangráci s nadějí na koncentrační tábor. Trestní řízení bylo s definitivní platností pro nedostatek důkazů zastaven. Každý jen trochu objektivní soud by musel okamžitě zahájit nový proces, tentokrát však proti světku. Samozřejmě, že k jejich stíhání za války nedošlo. Jan Pardus však přece jen ušel o prátce. Okresní velitelství SNB ve Falknově, nyní vlastně již v Sokolově, společně s mimořádným lidovým soudem v Chebu věnovalo po válce vyšetřování Habersbírského případu mimořádnou pozornost. Na základě výpovědí zatčených henlajnovců Hama, Rosenberga a Nikodýma se podařilo vyšetřovací komisi okresní správní komise sestavit seznam těch, kteří zavinili hábersbírské krve prolití a podíleli se. Leda, co zprozradil již Robert Lindenbaum ve své knize September in Böhmen, která vyšla v letech, kdy se nacisté svými zásluhami ještě okázale chlubil. Hlavní vinici, viníci Cerl, Franz Schuck, inženýr Christel, učitel Reschenthaler a Ingenil Burkel se před senát mimořádného lidového soudu nedostali. Nevrátili se z války. Zůstali nezvěstní nebo padli na frontách či před krachem třetí říše vzali včas do zaje. Jen část hábersběrských henlajnovců se dočkala spravedlivého trestu. A poručí zboru Národní bezpečnosti Jan Pardus v roce 1946 mu ministr vnitr Václav Nosek připěl na prsa Československý válečný kříž 1939, udělený mu 11. listopadu prezidentem republiky za statečnost před nepřítelem a Československou vojenskou medaili za zásluhy prvního stupně. Poslední stráž desátníka krpce. Nad Gosengrunem se mihotala na zářivém nebi světelká hvězd. Z pokosených luk teplý vítr a náves voněla otavami. Z cinkali cinkaly zvonce přešla přešlapujících krav, okna baráčků i statků obklopujících ulice dávno potem. A přece měla tato noc na sklonku léta pramálo společného s venkovskou idylou západočeského poraničí. Psalo se 15. září 1938. Ručičky na hodinkách desátníka aspiranta Krpce ukazovali tři čtvrti na deset večer. Stráž, které velel, se vrátila k ulicí k místní pošti. Co chvíli vykřesal cvoček vojenských bot na tvrdém křemení s snopekisk. Zastavil u budovy městského domu. Nikdo tam nechoďte, dokud se nevrátím z obecního úřadu, nařizoval desátník vystřídaným strážným. Ještě nezmizel ve dveřích a jeden z vojáků se odšoural do stínu na dvůr hostince, kde měli od, od, od dopoledne rozeslanou voněvou žlutou slámu přikrytou stanovými dílci. Aspirant se za několik minut vrátil. Přeletl nevelký hlouček a v duchu počítal. Jeden chybí. Ludvig. proč chodíte neustále pryč? Co to pořád děláte? Hromoval svým chlapeckým lasem. Až budete velitelem vy, tak vás budu poslouchat já. Voják se loudal pomalu zpět ke kamarádům. Náboj, skry! Vyvedal desátník. Pozoroval, jak Ludvík v bytě otvírá závěr. Budete mít dvě hodiny volno, řekl krbec, již bez esk. Ludvík němně pozoroval střívřité střely. Už sahal po prvním náboji, aby jej vylmul, ale najednou rychle zavřel závěr a než se kdokoliv zpamatoval, přitiškl pažbu k kramení. Desátník aspirant krbec se skácel po první výstřelu. Ludvík vystřelil na umírajícího velitele ještě jednou a další tři rány poslal za prchajícími kamarády. Teprve potom uskočil do stínu. Ozvěna odrážela od stěn domků praskot výstřelu. Velitel stráže ležel nehybně na zemi. Kožený řemen podbradníku nepovolil a pevně tiskl na temeno hlavy ocelovou přílbu.